Čau, nový díl podcastu Lexon. Ahoj Honzo. Ahoj Peťo. Tak, dneska jsme si pro vás připravili takové historické okénko. Nebude to ani klasický rozhovorový díl, nebude to ani espresso, ale podíváme se trošku zpátky do minulosti. Dneska jsme si vybrali Grega LeMonda. Podíváme se na jeho kariéru, podíváme se, co to bylo za týpka a uvidíme, jak vás to bude bavit. Grega LeMonda jsme vybrali tak trošku po náhodě, prostě podle toho, jak se vám to bude líbit, jak vás to bude bavit, tak třeba občas takovýhle historický okýnko zařadíme. Přesně tak. Můžete nám, když se vám to bude líbit, psat tipy, o kom byste rádi slyšeli. Přesně tak. No tak jo, Honzo, jdeme na to. Jdeme na to. Spusť svůj připravený referát. Kdo to byl Greg LeMond? Cyklista. Výborně. Končíme nebo? Dostanu jedničku. Bezvadný. Ne, Greg LeMond se narodil 26. června 61 v Lakewoodu v Kalifornii, ale vyrůstal v Renu v Nevadě, asi někde u Matů pěkně. Jo. Točil kuličku a prostě měl rád ovoce. A rád výhry možná. Třeba tam se to v něm vzalo. Hele, od dětství měl blízko k vytrvalostním sportům, rodiče ho vedli k lyžování, což mu pomohlo s fyzickou kondicí. Jako teenager se věnoval především sjezdovému lyžování, ale měl talent i na rychlostní disciplíny, ale nakonec si vybral cyklistiku. Buďme rádi, že cyklistiku. Ke kolu ho přivedl Wayne Wong, instruktor lyžování, který byl zároveň nadšeným cyklistou. To tady z Jeseníku známe, taky všichni dělají. Všichni známe Wayna Wonga. Ano. Šumperskýho Wayna Wonga. LeMond začal jezdit na kole jako součást letní přípravy na lyžařskou sezónu. Ukázalo se ale, že na tom kole je vlastně asi lepší než na lyžích a že má vysokou vysokou aerobní kapacitu. Na brigádě měl vysokou výrobní kapacitu. V tom Renu. Měl přirozeně vysokou aerobní kapacitu a byl výbušný i vytrvalý. No a protože uměl jít prostě nejen s dobou, ale viděl i do budoucna, tak už vlastně v nějakém nízkém věku ve škole mu bylo diagnostikováno ADHD, předtím, než to bylo úplně cool. Tak. Ono se to možná ještě tehdy úplně nediagnostikovalo, ale teď zpětně se to jako nějak řešilo, že to nejspíš tím trpěl. Co začátek jeho závodní kariéry? Ten se datuje do jeho 14 let. Se postavil poprvé na start závodu a okamžitě zaujal. Začal vyhrávat místní závody a dostal se do hledáčku národních trenérů. V roce 77, když mu bylo 16, vyhrál juniorský šampionát ve Spojených státech v silniční cyklistice. Největší průlom tady v tom začátku jeho přišel v roce 79, kdy se ve Francii stal juniorským mistrem světa. To byl obrovský úspěch, protože naboural tu dominanci Evropy a ukázal, že i Američani umí jezdit na kole. I když pak o pár let později se přesvědčíme, že pokud ta cesta není široká a rovná, tak to zase tak pravda není. LeMond si svou dynamickou a odvážnou jízdou získal obdiv odborníků i soupeřů. Já jsem si vždycky myslel, že takový ten největší boom, a jo, to možná tak bylo, že největší boom jako cyklistiky v Americe přinesl spíše Armstrong. Asi jo. Ale LeMond mu asi připravil slušně jako tu půdu. Možná byl i ten, který ho k tomu tak trochu inspiroval, ne? Řekl bych, že to tam klidně může být. Nicméně ten jejich vztah je asi dost vyhrocený, k tomu se ještě asi dostaneme, co? K tomu se dostaneme ke konci. V roce 1980 závodil jako amatér, ale teď si musíme vysvětlit, co je to amatér a co je to profesionál. V době 80. 90. let. Přesně tak, v době železné opony. Amatérská cyklistika byla populární zejména ve východním bloku, Sovětský svaz, Československo, NDR, Polsko, kde státní reprezentanti dostávali nepřímou finanční podporu. Byli formálně vedeni jako zaměstnanci armády nebo prostě velkých podniků a podobně, ale de facto se profesionálně věnovali jenom tomu sportu, v našem případě cyklistice, takže to byli takový falešní profesionálové. Vrcholem amatérské cyklistiky byly závody jako mistrovství světa amatérů, závod míru, tady u nás, nebo cyklistické soutěže na olympijských hrách, kde vlastně taky profíci měli zakázáno se účastnit. No jsem se, že řekneš sportovat. To taky. Sportovat i sportovat. Přesně tak. No a LeMond se na amatérských závodech v Evropě potkával i s československými cyklisty, ale třeba závod míru nejel, jsem se koukal. Ale třeba hodně ve Francii se potkávali. V Česku se objevil ale až později, když tady bylo mistrovství světa, ale to dojel 47. To bylo v
v 81. 81. roce v Praze. Na Letné. No. Teď tady máme oslý můstek pro definici profesionální cyklistiky, protože to mistrovství světa bylo profesionální v té Praze. Aha. Profesionální cyklistika byla doménou západních zemí, kde jezdci dostávali normálně platy od týmu, jak to znáš teďka. Jezdili Tour de France, Giro, mistrovství světa profesionálů a na olympijské hry se profíci dostali v 96. v Atlantě. Hele, a třeba na Tour nebo na těch Grand Tour oni se potkávali s těma amatérama, nebo tam amatéři nejezdili vůbec? Ne, vůbec. Ne, aha. Oni měli dneska se to často říká, že vlastně L'Avenir ve Francii byl tehdy taková Tour de France amatérů a dneska to je vlastně závod do 23 let, takže by ti amatéři jsou dneska, ale ono se to taky celý trošku mění. No, to podobně vlastně jako závod míru. Jo. Který je taky pro 23káře. Jo, taky se to tak. A dřív byl pro amatéry. OK. Tak. Ale ten byl chvilku i pro profíky. Pak v 90kách. No, díky svým výkonům zaujal slavného francouzského trenéra Cyrila Guimmarda, který měl na svědomí několik velkých jmen cyklistiky, včetně Bernarda Hinaulta. Což se taky ukáže, že nebyl Le Mondův úplně největší kámoš. Tak počkej, jestli to nakonec není všechno v tom Le Mondovi. Teď jsem chtěl říct, ale když máš jako soupeře a nekamaráda v úplně každým, tak možná je chyba na straně Grega. No a vlastně ten trenér mu nabídl ještě v roce 80 smlouvu s týmem Renault Elf Gitane, kde právě jezdil Hinault. Byl to zásadní moment v jeho kariéře. Ve Spojených státech tehdy silniční cyklistika vůbec, tam bylo pár závodů, nějakých jednorázových i... A profíci tam vlastně nebyli vůbec? Ne, v podstatě nic. Le Monde tam občas jezdil nějaký závody v průběhu kariéry, ale nic velkého. Vlastně ono to tak je skoro doteď. Si podívej třeba na Australany a podobně. Všichni ti talentovaní se snaží v co nejnižším věku dostat do Evropy. Australani třeba tady mají nějaký tréninkový centrum a z toho se pak můžeš dostat do velké cyklistiky. Tak oni se musí adaptovat na ten styl závodění, že jo? Protože přece jenom silnice v Austrálii nebo v Americe versus takový ty belgický úzký silničky. Jo, kostky, vítr. Přesně tak. Je to závodění hodně. Takhle, zima. Zatáčky třeba, že? Zatáčky, zima. No, ale hlavně všechny závody jsou skoro tady, že? Takže pokud chceš jezdit na kole, musíš být v Evropě. Což vlastně vydrželo i doteď, že jo? No, jasně. Okolo Kalifornie je, myslím, zrušený, to se nejezdí. Je tam pár závodů, myslím, druhé kategorie ve Spojených státech. Ale zase na druhou stranu frčí tam třeba ty kritéria. Bajky. Jo, a ty kritéria, že jak jsme řešili s Hankou Hřmanovskou. To je něco, co tady vůbec není. Tam to docela asi šlape dost, jakoby, že ti závodníci si vydělají dost peněz, ale je to trošku jiná cyklistika prostě. Tak. Pojďme zpátky ke Gregovi. Tak, pojďme k jeho prvním úspěchu mezi profesionály. V roce 81, což byla jeho první sezóna, ukázal obrovský potenciál, umísťoval se v popředí na většině závodech, do kterých nastoupil. Tam měl několik závodů ve Francii a vždycky byl tak v desítce, v těch etapácích. To není špatný začátek. To jde. V 82. pokračoval v progresu, sbíral top 10 umístění v menších závodech a ukazoval, že jeho vrchařské i časovkářské schopnosti patří mezi nejsilnější. Vyhrál třeba L'Avenir, o kterým jsme se bavili, a stal se prvním Američanem, který získal stříbrnou medaili na mistrovství světa v silniční cyklistice. Takže teď už ho museli brát vážně všichni. Protože dobrý vrchař i časovkář to zavání trumfem na Grand Tour. To jsou dobrý předpoklady. V 83. titul mistra světa rovnou vyhrál v silničním závodě. Jako první Američan v historii. Takový průkopník, no. V tomto roce jel také svou první Grand Tour Vueltu, která se tehdy jezdila jako první Grand Tour roku na přelomu dubna a května. A to vlastně bylo... Proč se to přesunulo? Možná, že to za prvé, že to bylo asi blízko Giro, ne? Blízko Giro, no. Myslím, že to bylo ten důvod. Zajímavý, to jsem nevěděl. Jak tam dopadl Greg? Nedojel. Během 17. etapy skončil. A je to tak dávno, že na internetech moc není asi proč. Prostě nedojel. Prostě to nedojel. Měsíc po Vueltě už se ale postavil nebo necelý měsíc po Vueltě se postavil na závod Critérium di Dauphiné a ten vyhrál. A na konci sezóny byl ještě druhý na Monumentu Lombardia. Taky slušný. Jo, tak pořád mladý kluk, že to byl. V 84. byl v desítce prostě skoro všude, kam se postavil.
To znamená? To znamená... Na Tour de France? Ano, postavil se na Tour de France, kterou dokončil na 3. místě. Čili v 10. Čili v 10. A dokonce na bedně. No, získal bílý dres pro nejlepšího mladíka a tuhle tour vyhrál Laurent Fignon. K tomu se taky ještě dostaneme. Je to taková generace, která se potkávala a soupeřila spolu dost drsně celý ty 80. a 90. Soupeřili jak sportovníma výkonama, tak vizáží. To teda. To, jak rychle se vlastně zlepšil, ukázalo, že se nejedná o běžného talentovaného jezdce, ale o někoho, kdo může v budoucnu bojovat právě o vítězství na té Tour, což se brzy potvrdilo. Teď se podíváme na vrchol kariéry. Lemon trošku dospěl. Pojďme na to. Stal se z něj hotový cyklista. Muž. Začne mu rýst fousy. No mu možná později, protože on nepoužíval tolik těch hormonů a dopingu jako ostatní, takže... Takhle, jako začne mu růst fousy na obličeji. V normálním věku. V 85. se zase meziročně zlepšil, měl pódia na menších etapácích a jel svoje první Giro, který skončil 3. a hlavně se postavil v 85. na další Tour de France. Po mistrovství světa o rok dřív podepsal Lemond smlouvu s týmem La Vie, kde se stal hlavním domestikem Bernarda Hinaulta. A tam si myslím, že to začalo skřípat. Na Tour de France 85 mohla být jeho první výhra, kdyby se to bralo čistě podle fyzických výkonů a možností na té Tour de France. Ale týmová taktika byla jasná, protože... Jelo se na Hinaulta. Jo, přesně tak. Jelo se na něj. Už to byl přece jenom vítěz Tour de France, několikanásobnej. Ale Lemond tam ukazoval, že je silnější než kdokoliv jiný v tom pelotonu. Ale prostě týmová taktika ho držela zpět. Takže byl prostě loajální týmu. Přesně tak. Hele, toto asi, že jo, to se prostě v historii stalo asi víckrát, že některý domestik je silnější než ten lídr. To třeba, že můžeme se na to podívat ještě někdy příště. Tak naposledy si pamatuju třeba Frooma. Přesně tak, Frooma, kdo to na něj mával? Ne, to Wiggins vlastně na něj mával, že jo, jako ať trošku hýbne zadkem v těch kopcích. Napadá mě určitě i Roman Kreuziger versus Nibali? Versus Contador. V tom jednom roce to tak bylo trošku, no. Přesně tak. A myslím si, že všichni tihle, kteří to takhle spolu zažívali v těch týmech, tak jako do dneška asi to nebudou největší kámoši, no. Protože prostě ve chvíli, kdy se cítíš, že můžeš být jako jasný lídr na Tour de France a prostě musíš jakoby přibrzdit to svoje ego, tak hele... Přibrzdí ego, tyjo. Myslím si, že to jako není nic úplně zásadně negativního, ale prostě... My chlapi se chápem, jako, prostě přibrzdí ego. Tak no, jako takhle se ovládnout. Těžký. Pojďme zpátky ke Gregovi. Na této Tour de France měl dokonce možnost zaútočit a získat žlutý dres, ale znova toho nevyužil a zůstal po boku Hinaulta. Lemond vyhrál poslední etapu, časovku, v tomto ročníku Tour de France, která byla na 45 kilometrů a vítěz Lemond ji zajel za hodinu a necelé 3 minuty. To by tě potěšilo, Peťo. A jaký byl profil? Profil, hele, je tady napsaný... Jsme se hodně... Jako... Ne, to je v pohodě. Jel to průměrnou rychlostí, to já ti řeknu. No tak povídej. Chceš jméno, kdo ho odstartoval? Ne. No to je dobře. Průměrná rychlost byla 43,6 km za hodinu. A je tady vlastně, že k té délce 45,7 km vzdálenost nastoupali 1004 metrů, takže to byla docela přísná časovka. Ty kráso, tak to je časovka podle mýho gusta. A to vlastně byla předposlední etapa, a pak poslední etapa měla jenom 217 km do Paříže a byla 22. Hele, tak to mě řekni prostě, takhle se přece dělá zajímavý dojezd, ne? Na konci taková poprava, 45 km časovka přes 1000 nastoupaných. V 21. den závodu. Přesně. Ale dívej, jo, když se podíváš, takže počkej, to měl prolog a 22 etap. Aha. To je jako trošku něco jiného než 21 teďka. No ale dívej, jo, 3. etapa týmová časovka, 8. etapa časovka na 75 km. Yes. 13. etapa časovka na 32 necelých a pak 21.
45,7, jak se teďka o ní bavíme. Hele, ti borci tam stejně s těma časovkářskýma kolama jedou, tak proč toho víc nevyužít? Prostě já bych tam pár takových zářezů dal. Prostě ať aspoň ty kola využijou, no, když jsou tak drahý. Přesně, hele, den před koncem Tour de France musíš jako šlapat těma nohama už úplně jak smyslu zbavený, jako. No. To jako, no, dobrý. Dobrý, že? No nakonec to dopadlo tak, že i přes tuhle výhru jako udržel vedení, ale slíbil, že příští rok, jestli všechno půjde podle plánu, takže Lemondovi pomůže na další tour. To zní dobře, hele, letos jsem vyhrál Tour de France a když to půjde dobře příští rok, tak ji nevyhraju. Přesně, příští rok bych mohl vyhrát rekordní tour jako Francouz. Ale ne. Já ti pomůžu, Američane. A on mu na to skočil. To je naposled, co Američan někomu na něco skočil. Od té doby už skákali jenom všichni na něco Američanům. K tomu se taky dostaneme. V druhé půlce sezony, tady po této Tour de France, vyhrál ještě etapách ve Spojených státech a byl druhý na mistrovství světa v Itálii. Takže další placka z mistrovství světa. Takže rok 85 taky úspěšný. No to teda. Ale bez té Tour. To se Počkej, ale změní. A on na té Tour byl celkově druhý? Ano. A můžu ti říct i o kolik? O minutu 42. No, takže na bedně 2 týmoví kolegové první, druhý místo. Kdo z vás to má? Jumbo? Ineos? UAE? Nevím. Někdo? Ano, měl to Ineos. Ne? Bernal Thomas, podle mě. A nevím, jestli byli 1-3, anebo i kolem Fruma tam něco takového bylo, že? No, ale teďka vlastně ne. Teďka ne. A pak byli... Ne, vlastně Vueltu, že tam mělo Jumbo, všechny tři, ale to už bylo ještě rok předtím. Jo, já jenom, že vlastně to tím pádem i v historii se stávaly takové věci. Že to... anomálie. Tak pojďme na rok 86. 86. Sezonu začal na Étoile de Bessèges, poté byl třetí na Paříž-Nice, druhý na Sanrému, což je ještě lepší než Pogačar, ten je myslím zatím třetí nejlíp na Sanrému. A třetí na Critérium International a čtvrtý na Valonském šípu, takže on taky ukazoval svoji univerzálnost, na rozdíl od spousty závodníků, kteří se soustředí na celkový pořadí Grand Tour, že dokáže objet i vlastně tady belgickou klasiku. Nešahej na Jonase. Tak já jsem to tehdy už moc neměl rád. Ne, třeba i u toho Armstronga mě to trošku vadilo, ale i on měl nějaké úspěchy na klasikách. Jo, ale co mě úplně zaujalo, tak on se postavil na Giro, kde byl čtvrtý. No. Potom jel asi za týden okolo Švýcarska, což se jako občas dělá i teďka. Ale celý tohle byl jako trénink na to, aby za další 3 týdny jel Tour de France. Tyjo, takže on jel celý Giro, kde byl čtvrtý. Za týden po Giro jel Švýcarsko a za 3 týdny jel Tour de France. Tak. To je dobrá příprava na Tour, ne? Takový rozjetí noh trošku. No ale takhle, musíme se dostat k tomu, jak dopadl na té Tour de France, jo? Protože to tam nejel rozhodně jako... On se tam jel jako domestik. No. Postavil se na Tour de France, jak bylo domluveno, po boku týmového rivala Inolta. Jak jsme si řekli, ten už byl připravený na roli superdomestika. Až na to, že vůbec. A vlastně se ukázalo, že to byl jeho největší soupeř. V první půlce Tour na Inolta ztratil v časovce a zejména ve 12. etapě, kde na něj ztratil přes 4,5 minuty, což není málo. Jenže ve 13. etapě 4,5 minuty najel zase zpátky, takže to se jako přesýpalo neuvěřitelně. 80 byly divoký. To teda. Ale pořád Ino vedl o 40 vteřin. V 17. etapě Le Monde na Inolta v kopcích získal skoro 3,5 minuty a bylo skoro vymalováno. Až na to, že zase úplně ne. Ino se nevzdal a na týmového kolegu neustále útočil, třeba i na bufetu. Jako víc už toho asi porušit v cyklistice nemůžeš, takový ty nepsaný pravidla, protože tohle je prostě úlet. Ale prostě, víš co, musíš furt brát v úvahu to, že šlo o Francouze ve Francii, který se snažil o rekordní 6. vítězství. Takže vůbec nechápu, proč mu rok předtím něco vůbec sliboval. To vůbec nedává smysl. Ta atmosféra v týmu musela být výborná. Perfektní. No, myslíš, že spolu bydleli třeba? Určitě. Myslím, že ani ve stejném hotelu. Byli rádi, když to vyšlo na stejné město. No. Le Monde byl pod tlakem ze stran fanoušků, kde se to trošku dalo čekat, protože byl tak trošku ve Francii. Ale i závodníků. Před 19. etapou mu novináři řekli, že 80% pelotonu si přeje výhru Inolta. Le Monde na to odpověděl, že by se divil, kdyby skutečně opravdu těch 20% podpořilo jeho.
To mně přijde dobrý, že jsi jako pořád udržoval ten smysl pro humor. Tak tam už mu asi nic jiného nezbývalo, no. No jasně. Večer před časovkou, což byla 20. etapa, přišel za Le Mondem ředitel Tour de France Jacques Godet a varoval ho, ať si hlídá své lahve a ostatní vybavení, kdy prohlásil, je zde mnoho lidí, kteří nechtějí, abys vyhrál. Mm-hmm. To už ani není nepřímý, to už je vyloženě... To už je prostě přímá výhruška. Přímá taková. výhruška. Podle Le Monda údajně jeden jezdec dokonce nabídl Inoltovi, že způsobí Le Mondovi nehodu, ale Inolt zamítl, což asi k překvapení všech. No tak je fajn, že nebyl plán jako běhna, že nebyl zlý. Úplně. Nebyl. No a to musí být taky super, jako když jsi úplně jako, že jo, úplně v laufu životní forma, prostě jde ti to, vedeš ten závod a víš, že prostě kolem sebe máš jako celý národ prostě, který nechce, abys ten závod vyhrál. Jako. Přesně, jsi ve francouzském týmu, jedeš proti domácímu, který jede na tu 6. výhru rekordní. No to musí být hrozný. No a další den byla rozhodující etapa závodu. 58 km dlouhá časovka okolo města Saint-Étienne. Po 20 kilometrech byl Le Monde o 6 sekund rychlejší než Hinault. Ale 19 kilometrů před cílem měl Le Monde nehodu v pravotočivé zatáčce. Aby těch dramat nebylo málo, že jo, prostě to se rozhoduje v poslední den pěkně. Hinault vytěžil z této nehody 25 vteřin a vyhrál etapu. Avšak Le Monde dojel druhý a jeho pozice nebyla zásadně ohrožena. Za stolik nestratil. Oba jezdci byli skvělí časovkáři. Hinault dokonce dojel Zimmermana na cílové pásce, ačkoliv startoval 3 minuty za ním. Jo. To je slušný. To je slušný. Nevím, kdo byl Zimmerman, jestli to byl Jára, nebo... Jo. Protože pokud děli podle nějakého pořadí, jako v celkově... On hlavně Zimmerman jel podle scénáře Smoljaka se Svěrákem. Aha. Jo, takže se nechám do toho. Ne, ale předpokládám, že podle nějakého pořadí už jakoby no jasně, opačného. Ne, jak na UAE teďka. No. Takže tady Mr. Zimmerman asi taky nebyl úplný Bčko a dostal 3 minuty, no. Slušný. To mě připomíná toho Armstronga s Ulrichem, že? Jak Ulrich přijel nejvíc nadupaný na Tour de France, akorát, že hned v té první etapě ho Armstrong předjel. No. To bylo přísný. Po etapě Hinault uznal porážku a řekl, po dnešku už nebudeme bojovat. A nevracel mu kudlu do zád. No. Mně se líbí, jako co uznal, to nemusel ani uznávat, ne? No, to prostě... Změřený čas, jak si ti to úplně nevyšlo, kámo, tak prostě druhej, no. No, Le Monde měl pak už náskok 2 minuty 18 vteřin celkově a stal se prvním Američanem, který vyhrál Tour de France. A Hinault byl zase druhý celkově, prohodili si pořadí. Jo, prohodili si pořadí. Takže to byl taky dost dominantní tým. Jo, tam ještě bylo vtipný, že v jedné etapě na Alpe d'Huez, což se divím, že tady nikde nemám. Máš to tam někde, ale... Tak jsem to někde přeskočil. Oni vlastně, jak ten Hinault na něj furt útočil, tak Le Monde se nedal a oni dojeli vlastně s velkým náskokem na prvním a druhém místě. Bok po boku, ruku v ruce, kudla v zádech. Kudla v zádech. No, takže jako neskutečný ročník si myslím. Takže ale... rok 86 pro Grega Le Monda taky dobrý. Tak. A zase asi nejlepší. Tak. A ukázal, že vlastně i na Tour de France to Amík může zvládnout. Vtipný je, že Le Monde se dostal do několika ročníků, kde to bylo takový napínavý až do konce nebo nějakým způsobem vyhrocený. Rok předtím byl nejsilnější, ale nevyhrál. Teďka na něj útočil nejvíc týmový kolega. Plus celá Francie. Celá Francie. A tak. No, jenže život je plný dramat a nejenom těch cyklistických. Protože 20. dubna 87 byl Greg LeMond na lovu krocanů se svým švagrem a strýcem v Kalifornii. Zatímco čekali v křoví, švagr omylem vystřelil brokovnicí ráže 12, ať už to znamená cokoliv, na místo, kde se LeMond zrovna nacházel, protože si myslel, že to je krocan. Asi na sobě neměl žlutý dres. A nebyl to krocan. Nebyl to krocan. Byl to Greg. Takže asi zařval jako krocan podle mě trošku. Takže Greg to brutálně schytal brokovnicí. Brutálně. On vlastně měl v sobě přibližně 60 broků, dostal to do zad, ramene a pravého boku. Situace byla kritická, ztratil 65% krve. To je jako... To je víc jak 60%. Což je víc jak půlka. Jo, zlomky a procenta to by nám šlo. A jako on skoro umřel, protože... 65% krve. To je vlastně zázrak skoro.
Ale oni naštěstí u sebe měli vysílačku, kterou mohli zavolat pomoc. Bez ní by to asi dopadlo celý jinak. Když dorazila záchranka, jeho puls byl extrémně slabý, takže vrtule a nemocnice. Jo, to bylo prostě rychlý. No. Po operaci strávil měsíce v rekonvalescenci a měl vážné problémy s dýcháním a svalovou hmotou. Asi dost atrofoval za tu dobu, co se nemohl hejbat. No to teda no. Vtipný je, že doktoři odstranili jen část broků a přes 30 jich má stále v těle, protože se nachází blízko orgánů a jsou v podstatě neoperovatelný. Víš, jak mu přezdíval jeho sportovní ředitel v týmu tady po tom zásahu? Jak mu přezdíval? Prostě byl to Američan a chytl to brokovnicí, takže mu říkal gangster. To jo, to jsem si jako nevymyslel, to tak jako fakt. Fakt mu přezdívali gangster. Gangster. To je dobrý. No nicméně on mu sice říkal gangster, ale na konci roku mu končili smlouvu, protože prostě dobrý roky měli za sebou. A potenciál tam moc neviděl asi. A úplně tam neviděli potenciál, takže on byl vítěz Tour de France, který na tom byl velmi špatně zdravotně a byl bez týmu, takže ta situace pro něj nebyla úplně dobrá. Hlavně byl hodně zraněný, no. No a navíc mu tak trošku vyčítali i v té Francii, že možná není úplně jako 100% profesionál, protože... Co prováděl uličník? Tenhle uličník. Zaprvé byl je to věčný bojovník s dopingem, takže si myslím, že bojuje proti dopingu. Takže si myslím, že jedna věc byla, že prostě tady v těch letech, co si budeme nalhávat, možná úplně nešel na ruku všem nějaké šedé zóně v té cyklistice a mohlo to i vedení těch týmů možná jako srát. Jakože neměl svého doktora Ferrariho? Hele, no, je to možný, takže prostě nešlapal s tím týmem úplně na 100% na jedné vlně. A co mu strašně vyčítali tady v té době, byla zmrzlina, protože prostě Greg LeMond má rád zmrzlinu. Jedli před závodem, jedli prostě, nebo před každým závodem, asi to měl spíš jako takový rituál. Načež on jako s vtipem sobě vlastním, tak vždycky Francouzům říkal, hele, já si večer dám zmrzlinu a vy si večer dáte sýr a víno, tak jako v čem je problém? A trošku růstového hormonu a EPA. No, přesně, no. Oholíte si ty fousy na zádech. Takže je to jenom taková odbočka jako po tom zranění, že jako se i v životě, jako by ta jeho životní situace nebyla úplně dobrá. No. A zároveň ještě takhle, ono v té době ty týmy i s tím financováním sice to byli profesionálové, ale jako to financování těch týmů bylo takový prazvláštní, takže oni dost často, protože on potom přestoupil do belgického týmu PDM, myslím, a tam taky vlastně to jako placení nebo vyplácení mzdy a tak nebylo úplně podle představ, dost často jim neplatili několik měsíců těm závodníkům. Navíc tam měli prostě Evropani v těch týmech evropských měli nějaký přiznaný peníze, některý bokem, prostě byla tam nějaká jako černota, co on si v té Americe nemohl úplně dovolit. Nevím úplně přesně z jakého důvodu, asi prostě nějaký příjem, který tam musel danit, asi měl víc jako pod kontrolou, nevím. Ale tak nebyl jako nebyl v úplně jako... Nebyl Mexičan, aby tam dělal na černo přesně, v Americe. No, takže nebyl v úplně dobré životní situaci. No. Na to, že to byl vlastně aktuální vítěz Tour de France. No ale víš co, i přes všechno, co jsi teďka řekl, že mu skončila smlouva, byl postřelený, měl v sobě broky, tak se pořád snažil držet v té cyklistice a nedal se třeba na repovou dráhu, když byl ten gangster. No, ani na chlast třeba. Ani na chlast, no. Tak ono by mu to vytíkalo z těch průstřelů brokama. No. Kdyby byl kreslená postavička. Přišel vlastně o skoro celou sezonu 87 kvůli tady tomu všemu. Ale v tom 87. on se ještě vrátil na závody, ne? Jo. No. Vrátil se na závodě okolo Irska, kde skončil 44. Ale ono vlastně asi o výsledek úplně nešlo. Tam šlo o to, že zase šlape těma nohama a že se vůbec vrátil. On začal šlapat těma nohama ještě dřív, prostě jak přestoupil do toho belgického týmu. A jel tam nějaký kritérium, nebo něco takového, jako nějaký závod vyloženě na rozjetí. A on v prvním závodě ujel 2 kilometry a předstíral defekt. Jako v takové byl formě. Jo, že to byl nějaký krťas. Na dalším závodě ujel už asi 20 kilometrů, ale on jel vlastně, jako vzhledem k tomu, že ten úraz měl v dubnu a jel prostě okolo Jirska někdy, když jsi to říkal, září. No, tak prostě tady v tom intervalu nějaký závody jel a prostě
mluvil o tom, že prostě jel furt v červených číslech úplně. Prostě, že tam nebylo vyvezu se za někým jako v balíku, že on prostě odstartuje úplně podlahu vzhledem k tomu, i v háku prostě byl úplně v pytli. Vzhledem k tomu, v jaké byl kondici, ale prostě jako nevzdával se, zařadil se do takového survive módu a prostě v těch červených číslech to nějak prostě jako rozjel. To mně přijde celý takový hrozně americký. Je to strašný, jako úplně vidím, jak fakt jede, jako tady úplně smrt v očích a takhle takhle se mu kouří z těch uší a z té páry se udělá americká vlajka a hraje tam hymna. Ale je to takový americký prostě přístup. Úplně. Jo. Je to super. V 88. se už snažil na tu sezonu připravovat zase nějak jako plus minus normálně, byť prostě ten rok bez kola nebo půl roku bez kola s takovým šíleným zraněním prostě cítíš. Prostě pověsil brokovnici na hřebík a... Tak. A ta ani nevystřelila, takže to bylo dobrý tentokrát. A jeho výkonnost byla celý ten rok 88 slabá a všichni si mysleli, že ta kariéra je u konce. Ale LeMond měl jiný názor. I'll be back. Přesně. On se v 89. totiž docela dobře vrátil, jak si teďka řekneme. Co provedl? Na začátku roku se mu povedlo překvapivě pár solidních výsledků. 6. na Tirreno Adriatico, 4. na Criterium International. V květnu si objel Giro, zase tréninkově, dojel 39. Ale poslední etapa byla časovka a tam už dojel druhý. Zase poslední etapa, jo, takže už tu vytrvalost a nějakou fyzičku v sobě měl, když tohle dokázal. Což takže, rok potom, co ho tady gangstra jako rok a kousíček vlastně, prostřelili, tak jako slušný. No. A na start Tour jel ale stejně jako outsider. Vyhrál už 5. etapu, časovku, a šel o 5 vteřin do žlutého před Fignona. Laurent Fignon. Ano. To není ani vpředu business, vzadu party. To je prostě... Blondětej culík a profesorský brejličky. No a on měl ještě takovou plešku, ne? No, on mu ten culík začínal v půlce hlavy zhruba. No. Jo. Nebo možná to zkreslovalo, jak byl blondětej. Jo. Víš, jakože to prostě nešlo vidět. No. On měl takovou tu obruč z těch vlasů akorát. Jo. Kolem uší a z toho měl ten culík. No, a takový ty malý brejličky. No. V 10. etapě se Fignon dostal o 7 vteřin před LeMonda. Fešák. No ale hlavně dívej ty vteřiny, jo. No. Drama. LeMond si vzal vedení zpět v časovce v 15. etapě. Tentokrát vedl už o závratných 40 vteřin na ten ročník. Nebylo to na dlouho. Protože už v 17. etapě se kluci zase vystřídali a tentokrát LeMond ztrácel 26 vteřin. V předposlední etapě už ztrácel vteřin 50 a na závodníky čekala poslední etapa. Časovka. Ovšem. To by nebyl náš americký Greg. Jako tohle je prostě fakt příběh jako kráva. To byla časovka na Champs-Élysées a LeMond použil v té době úplně revoluční věci. Aerodynamickou přilbu a nástavce na řídítkách. Zase dřív, než to bylo cool, on to čmajzl triatlonistům. Ti už s tím tak nějak jako operovali. Zajel nejrychlejší časovku v historii Tour a porazil Fignona o 8 sekund. Nejrychlejší časovku Tour, jaký měl průměrem? Průměr měl 54,5. Což celkem koresponduje s rychlostí teďka Joshe Tarlinga na UAE, ne? Tam bylo něco, že jeli tak jako průměrem přes 50, akorát, že to bylo na 12 km a nevím, na kolik jeli tady kluci. Tady jeli kluci na 24,5 a Tarling jel 56,67, takže ale jako trošku jiný vybavení, trošku něco jiného do vysílačky dostával. Jo, to se asi úplně nedá srovnat. Takže jako hodně slušný výkon. No, LeMond by měl na UAE Tour teďka s tím dnešním vybavením by měl třeba průměr tak 80, bych si typoval. Jo, no možná 85. Možná 85. V časovce porazil Fignona o 58 vteřin a celkově mu to vyšlo o 8 vteřin výhra, což byla nejtěsnější výhra v historii Tour. Víš, co je vtipný? Že kromě toho, že si použil ty aerodynamicky vesmírné věci v té době, tak odborníci spočítali později, že ani tyto nejmodernější technologie by mu nestačily, kdyby Fignon si ustřihl ten ocas vzadu. Kdyby mu celou časovku neplandali vlasy, tak vyhraje Tour de France. Ale nevyhrál. Takže máš účest jak blbec a ještě prohráš Tour de France 8 vteřin. Tak. No a ve zbytku sezóny už v podstatě moc nezávodil, jel jenom mistrovství světa, který vyhrál.
Takže takový úspěšný završení, pohoda, taková návratová sezóna, dobrý. Tak, v roce 90 se narodil Honza? Jsem se narodil já a začal rok pozvolna. A nastoupil jako klasický rozjezdovka na Giro, dojel 105. Takže to byla asi fakt rozjezdovka. Byla to rozjezdovka. Zase jel mezi těmito Grand Tour, mezi Girem a Tour Švýcarsko a byl celkově 10. Takže se na Giru asi nožky roztočily poměrně slušně. Na Tour de France už byl tentokrát považován za hlavního favorita a i když nezískal žádnou etapovou výhru, díky stabilním výkonům a chytré taktice zvítězil po třetí. Do žlutého se oblékl až na poslední etapu po dobrém výkonu. Hádej kde? Že by nějaká časovka? Že by nějaká časovka. Jestli chceš, tak se skoro i můžeme podívat zase na ty tvoje míry a délky. Časovka to byla taková sráčská, jenom na 45,5 kilometru. Jel to aspoň hodinu? Le Monde to jel hodinu a 3,5 minuty zhruba. Jo, tak to je poctivý, to je dobrý. Jo, ale zase dívej, jo. Prolog, druhá etapa týmová na 45, 7. etapa individuální na 61, 12. etapa individuální na 33,5 a pak 20. zase individuální na 45. To je úplně jiná cyklistika. To je hodně jiná cyklistika, no. Takže máme trojnásobného vítěze Tour de France v roce 90 už. No, ale to bylo z jeho kariéry plus minus všechno. Všechno z toho dobrýho. Všechno z toho dobrýho. V roce 91 na Tour... To jsem se narodil já. Dobrý ročník. Na Tour de France nestačil na Miguela Induraina, který byl větší, silnější než všichni ostatní a začal svou novou éru dominance a Le Monde byl celkově 7. Zas není takový propadák, ale od obhájce vlastně je. Celý rok se trápil, jeho výkony byly nestabilní, v dalších letech se propadal a už nebyl konkurenceschopný. Po třetím vítězství na Tour de France v 90. začal trpět extrémní únavou a poklesem výkonu. A ono to nejdřív bylo připisováno otravě olovem ze zbytků broku, co měl v těle. Pak se spekulovalo o tom, že by ta únava mohla být způsobená mitochondriálním onemocněním, který vlastně mu nedává energii. Ale nakonec žádná diagnóza definitivní v tomhle směru nebyla úplně potvrzena, takže se neví. Ale asi tam myslím, něco zdravotního mohlo být. Jo, já myslím, že on trpěl nějakým jakoby úbytkem svalstva nebo něčím takovým, což prostě pro ten sport není asi úplně ideální. Se podívej třeba na toho Frooma a spol, že už se pak taky nikdy jako nevrátili, takže nějaký zdravotní problém asi zatím byl tím úpadkem. Jo, tak vím si, že jo, Tomáš i dnes se řeší jakoby ta regenerace nebo vůbec jako rekonvalescence po těch velkých úrazech a potom všechno se to zrychluje v té době. On tam se asi taky, že jo, vím si, to byl během půl roku, on byl zpátky jako v závodech a byl extrémně slabý a prostě taky se z toho dostal, tak to tělo prostě asi jako se mu to nasčítá. No. Bůh ví, že dneska máš aspoň brutální tu doktorskou péči, Bůh ví, jak to bylo tehdy. Tam se doktoři soustředili prostě na doping, ne na zdraví. Nicméně, v roce 94 oznámil konec kariéry. Celkově si za tu kariéru připsal 30 profesionálních výher, nikdy nepřiznal, že by jeho pokles souvisel s dopingem soupeřů, protože prostě na to byl asi moc hrdý a měl možná málo důkazů a tak. Ale podezíral mnoho jezdců z EPO a vlastně se pak ukázalo, že téměř u všech měl pravdu. Protože ti byli jako fakt těma jehlama prošpikovaní. Od Induraina počínaje až vlastně po všechny až tady do... No, tak to je prostě, že jo, to je taková věčná debata, no, prostě tady jako, ta doba taková byla. Jasný, bylo to samozřejmě špatně, to jako o tom žádná, no, ale pak zrovna u toho Le Monde je těžko říct, že jo, jestli on jako mohl být zhrzený tady tím, když ještě sám měl prostě nějaký zdravotní problémy, které mu k té výkonnosti taky nepřidali. Takže jako, a myslím si, že to pro ně musela být strašně, tady pro tyhle to musela být strašná frustrace, no. Že najednou už na ně neměli a věděli zhruba asi proč. A pak vlastně skoro 20 let tady byla dominance. No, ale říkám, spíš bych nedělal o tom, že to prostě nebylo. Bylo to tak. Jasně. Oni to sami pak přiznali, že ti velcí závodáci. No. Tak. V polovině 90. let se v pelotonu začal masivně používat erytropoetin, jak jsme se teďka bavili. To je lék, který zvyšuje počet červených krvinek a výrazně zvyšuje výkon. Což třeba Armstrong říkal, že to měl jako fakt spočítaný podle vaťáků tehda, který používali jenom v trénincích, že ne na závodech.
a že věděl, že mu to dává 10%. A on přesně věděl, o kolik potřebuje, aby věděl, že na něj nikdo nebude mít. Jo. Já ještě k tomu, jak jsi mluvil o tom appu, tak on vlastně ten Lemond i v rámci rekonvalescence po tom průstřelu, tak vlastně říká, že z lékařských důvodů nebo ze zdravotních důvodů mu by pomohly určitý látky, jakoby k regeneraci a vůbec jako k tomu zlepšení toho zdravotního stavu, ale on to odmítal z toho důvodu, že to jsou třeba zakázané látky, anebo že prostě ví, že to není jako čistý vůči tomu sportu. Takže si myslím, že i to jakoby je docela... Samozřejmě jako je to jeho tvrzení, ale jako jestli se k tomu stavěl takhle, tak pak chápu, že tady ti epaři ho srali jako fest, no. To jsem vůbec nevěděl a je to fascinující pohled. No. Protože on by na to určitě dostal výjimku, dost možná by to fakt pomohlo jeho tělu. Hele, je otázka, jak takovéhle věci probíhaly v 80kách. No, nicméně závodníci, kteří EPO používali, měli výhodu, že mohli jet rychleji a regenerovat mnohem rychleji než ti, kteří neužívali. Což prostě tak bylo. Lemond si všiml, že ta jeho výkonnost v tom 90. nestačila na tu novou generaci jezdců, třeba toho Induraina. A nešlo jen o věk. Otevřeně říkal, že tady ti závodníci Indurain, Rees a podobně vypadají nadlidsky, což měl za to, že právě používají EPO. Ale ještě já si myslím, že tady se i lámala, nebo takhle vždycky ty generace. Že jo, vem si jenom, jak jsme mluvili o tom, jak Kaja Tyrpekl dělal příspěvek k tomu stravování, jo, jak se prostě, jak se najednou začali jako vážit, nebo prostě, vážit nějaký jako sacharidy, vůbec se řešila strava, což jako je extrémně důležitý, zlepšovala se ta technika. Asi i ten trénink šel dopředu, prostě, že určitě, se bavíme o kdy on... Začátek 90. jsme teď. Začátek 90. a on prostě začínal začátku jako 80. Že? Takže 10 let jako minimálně tam byl rozdíl. Určitě. Jo, takže svůj vliv to mohlo mít, ale samozřejmě... Prostě byl prostřílený, to bych pořád na to nezapomínal. A tady ti kluci byli taky prostřílení, že jo, tím appem, no. Tak. Jo, ale přesně... Jedno s druhým, přesně tak. No, nicméně, on po konci kariéry se věnoval podnikání. Takže v tom 90. to prostě zapích. Jo, 94. a zapích to. Založil značku Lemond Bicycles, což prostě každý, kdo jednou vyhrál Tour de France, musí mít kolo značky svého jména. A vyráběla karbonová kola, což v té době byl jeden, nevím jestli úplně z prvních to ne, ale jako bylo to dost nový. Bylo to nový a on to dělal jako relativně masově, takže v tom byl trošičku průkopník, maličko. Ale jelikož Lemonda dneska úplně novýho nekoupíš. Tak tam byl asi nějaký trouble. Byl tam trouble, protože mu to vyráběl Trek, ty kola, a on vlastně pak tu firmu Treku odprodal asi za neúplně ideálních podmínek. Protože, jak už jsme několikrát řekli, Lemond se vždy hrdě hlásil k tomu, že závodil čistě a že ten doping fakt neuznává a vlastně to má totálně v hejtu všecko. Jo. V roce 2001 otevřeně zpochybnil výkonnost Lance Armstronga, který dominoval na Tour de France, a řekl: pokud je jeho výkon skutečný, je to největší výkon v historii. Pokud ne, je to největší podvod. No, Armstrong byl v té době ikonou americké, světové cyklistiky, sportu, všeho. Přežil rakovinu, vrátil se, začal vyhrávat Tour de France. Příběh jako kráva. Jak z Ameriky, bych řekl. Lemondovi výroky mu způsobily velké problémy, protože na to nebyl úplně zvyklý a byl hvězda největšího kalibru. Snažil se ho Armstrong proto profesně i finančně zničit. On byl sponzorovaný jeho tým firmou Trek. Armstrongův tým. Armstrongův tým, tak. A ten Trek vyráběl vlastně ty kola Lemond, si připomeňme. No, Trek právě po tlaku asi Armstronga a možná ještě dalších, kteří chtěli, aby no hele, tak Treku to nedělalo dobrou reklamu úplně. Tomu taky ne, přesně tak. Tak po tlaku z několika stran vlastně Lemond skončil u Treku a tam ho nějak odkoupili, vyplatili a tak je to, bylo po biznisu. Zní to trošku jako jaká konspirace, ale asi na tom něco bude, no, protože on, jako ten Armstrong asi byl, nebo že to víme i od těch jeho bývalých týmových kolegů nebo od těch novinářů, tak on ve chvíli, kdy po něm někdo takhle šlapal, tak jako uměl být dost agresivní. Psychopat, takže, trošku, no. Není to poprvé, co se později ukázalo, že měl Lemond pravdu. Takže prostě Lance přišel k Oprah a vyklopil to tam. A prostě zničil nám úplně všechny naivní představy o světě.
Já si to pamatuju, jak jsem na to koukal. Ček, to bylo v noci? No. My jsme na to koukali každý a nějak jsme si u toho psali. Jakože, Tenkrát jsme si psali asi na ICQ. Já si pamatuju furt svoje číslo. Jo? Teď jsem se o tom bavil s bráchou, jestli ví, co to vůbec je. Já si pamatuju svoje číslo. Jsem zjistil. No nicméně jsme to sledovali na internetu a mě teda úplně nejvíc překvapilo, že jsem čekal, že budou nejdřív dlouho chodit kolem horké kaše, aby kvůli divákům a tak. Oni to tam vlastně hnedka v prvních otázkách to tam vpálili, že? To tam vyklopil a... To bylo fascinující. No, dneska je Le Monde jedním z největších bojovníků za čistou cyklistiku. Překvapivě, že? A pořád upozorňuje na problémy s dopingem ve sportu. V roce 2013 se znovu vrátil do cyklistiky jako analytik pro Tour de France a je uznáván jako jeden z největších amerických jezdců všech dob, což by byla chyba asi, kdyby to tak nebylo. V roce 2022 oznámil, že mu byla diagnostikována vzácná forma rakoviny krve. Šlo o, naštěstí, pomalu postupující typ rakoviny a ten se dá relativně dobře léčit. Postoupil léčbu a v roce 2023 oznámil, že je v remisi a cítí se dobře. A už je všechno dobrý. I přes tento zdravotní problém zůstává aktivní ve světě cyklistiky, stále se o všechno zajímá a všechno komentuje a je ho všude plno a to je asi dobře. To je dobře, jo. Hele, je to jako skvělý příběh. Ostatně tak jako příběh, který v amerického sportovce mě přijde. Já jsem si právě říkal, že by bylo Oni fajn to prostě přitahujou. Vykopnout tady to historicko-geografické okénko někým, kdo třeba jezdí na tom kole, což nám do podcastu se hodí a má za sebou něco třeba postřelení, skoro smrt, návrat. A tak se nabízejí vždycky jenom dva, že? A oba jsou Američani. V rámci návratu vyhraje třeba Tour de France nebo tak něco. To je taková prostě americký copyright už. Já prostě čekám na nějaký fakt dobrý film, jako ať už tady o Lemanovi, nebo prostě o období toho Armstronga. Ještě brzo asi. Ještě asi brzo, no. Armstrong by je furt všechny chtěl zničit. A já si myslím, že no, přesně, že na to je ještě jako brzo, ale... Oslý můstek filme. Teďka bude film se točit. Jaký? O Gino Bartalim. OK. Hollywoodský, ale to nebude žádná podpultovka italská do artových kin. Mě to bavilo, tak si myslím, že bychom si mohli připravit nějaký další jo. Tak historický okýnko. Napište klidně konkrétní osobu nebo období, ze kterého by ta osoba měla být. Jo. A my to rádi připravíme. Ať máte co poslouchat, když šlapete těma nohama. Takže vám děkujeme za poslech. Běžte na ty naše sociální sítě, prosím vás. Na YouTube, na Spotify, na Apple Podcast. Dejte nám tam nějaký komentáře, lajky, srdíčka a tady tyhle ty věci. Páč, my víme, že nás posloucháte, ale tohle nám trošičku chybí. Tak bychom byli rádi, kdybyste se k nám takhle připojili trošku. Moc rádi si s váma podiskutujeme v nějakých komentářích nebo nám napište nějakou zprávu. Vždycky jsme za to rádi. Budeme se těšit příště. Čau. Čau.